Dobrý den, vítám vás u dalšího videa, ve kterém se dnes budeme věnovat totální stanice Trimble S7 s kontrolní jednotkou. To, co tady vidíte, je S7, máme připravenou baterii a máme nastartovaný přístroj. Pro dnešní ukázku jsem si vzal nový kontroler Trimble TSC5, Android 10, 5-palcový kapacitní displej a plná alfanumerická klávesnice, která má velká tlačítka a můžete ji ovládat i v rukavicích. Ale video je vlastně víceméně o celku, jako kompletu, o TSC7 s kontrolerem, takže se budeme věnovat jakoby celku tomu měření. Jako alternativu kontrolní jednotky můžete mít i takovýhle fablet, TDC 600, a můžeme se podívat, že si ho vlastně hledáme a můžete ho i umístit na stroj, který jakhle cvakneme, a používat to jako klávesnici, z které ovládáte totální stanici. A samozřejmě i tu TDC 600 můžete používat v robotizovaném režimu, to znamená dáte na výtyčku a používáte v robotiku, tak jak si tady vlastně TSC7 budeme ukazovat. Jaké jsou základní charakteristiky totální stanice S7? Často je otázka, jaký je rozdíl mezi S5, S7, S9, což jsou řady totálních stanic Trimble. Víceméně Trimble vyrábí technologicky všechny modely na stejné úrovni a ty řady S5, S7, S9 se liší ve výbavě té totální stanice, to znamená ve vlastních funkcích a různých vlastně niancích, které jsou specifikované pro určitý typ práce. Totální stanice Trimble S7 nám umožňuje pohled jak od stroje, tak od kontroleru, protože máme vlastně takzvaný videorobotik, stroj je vybavený kamerou a to nám umožňuje při přenosu toho živého videa, živého náhledu, abychom měli celkový přehled o situaci a o tom prostoru, kde měříme, ale právě na displeji přímo od toho měřeného bodu. A můžeme se jít podívat vlastně na vlastní měření. Jinak u S7 v sadě máme aktivní cílení, samozřejmě možnost i pasivního, a to, co tady vidíte, je aktivní hranol MT1000. A výhodou toho aktivního hranolu MT1000 je, že vlastně vysílá na určité frekvenci signál a tento signál sleduje totální stanice Trimble S7 a nedochází k nějakým falešným vlastně chycením na dopravní značky, na nějaké reflexní plochy, a máte vždy 100% jistotu, že jste chyceni na ten správný cíl. Kontroler TSC5 jsme ji zmínili, 2,4 GHz rádio, které nám umožňuje komunikaci s robotizovanou totální stanicí až na vzdálenost 500 metrů. A my už se podíváme, co máme na displeji, a půjdeme na měření. Dáme si job, máme job ledárny, dáme odevřít a uděláme určení stanoviska. Pokud se podíváme na měření, můžeme dát měření bodů VXS série. Vidíte, že to prostředí je pořád stejné, to znamená, pokud znáte Trimble software, Trimble Access, Trimble Survey Controller, tak ta struktura toho softwaru je stejná a pro nové uživatele je velmi jednoduché se do toho dostat a používat nový stroj bez nějaké potřebné doby na zaučení, na zacvičení. Vidíme, že máme určení stanoviska plus, protínání. My si tady uděláme jednoduché stanovisko, určení stanoviska, vidíme, jak je na tom bublina, dáme akceptovat, teplota zvýšíme tady na nějakých 20 stupňů, abychom to měli aktuální, akceptovat, a už jsme v určení stanoviska. Dáme si stanovisko 501, já tady nemám dopředu souřadnice, které samozřejmě můžete mít připravené, a vložíme tam místní systém 1000, 5000, 100 a výška přístroje si dáme 1,6 ke středu točné osy dalekohledu. Máme připravené stanovisko a už potřebujeme číslo orientace. Orientaci si dáme 502, azimut 0, abychom tady nemuseli dávat souřadnice, dáme pouze úhly, tady si vypneme autolog a dáme měřit a dáme uložit. Změna polohy. Měříme ve dvou polohách, mohli bychom docílit, dáme znovu měřit a dáme uložit. Změna polohy. Dokončeno určení stanoviska. Tím máme dokončené určení stanoviska a jdeme se podívat na měření. Pokud tady stisknu a mám předefinováno například klávesu F1, takže dám klávesu F1 a jsme rovnou v měření bodů. Začneme bodem, například 101, výška cíle, tady máme 175, enter, a můžeme měřit. A teď potřebujeme vlastně zacílit na sebe. Máme tady aktivní hranol, dáme si autolog a můžeme si vybrat jeden z hranolů, kde já mám aktivní
MT-1000 s ID cíle 1, to znamená, mám tady na té frekvenci nastaveno, že to je ID 1 a jdeme na měření. Mohli bychom dát teďka rutinu vyhledávání. Vidíte, stroj mě mezi tím chytil, ale já si to můžu zkontrolovat tím, že si klikneme na kameru a vidím, že jsem chycený vlastně na ten hranol. Pokud mu ale zmizím, tak s tou kamerou mám tu výhodu, že když takhle poodejdu, tak můžeme kliknout do displeje a cíl mám okamžitě držen a můžu takhle vlastně popocházet a vlastně dále měřit a pracovat vlastně s tím v robotiku. Pokud nechci mapu, nebo pokud nechci záběr kamery, můžu přepnout na mapu a můžu měřit. Pokud si sem dáme tracking, můžeme dát uložit. Měření uloženo. Vidíme jednotlivé body. 101, bod 102. Měření uloženo. Tady bychom dali obrubník, tak bychom mohli měřit obrubník. Měření uloženo. Vidíte, že i když jsem velmi blízko u toho stroje, tak to velice dobře reaguje a nemusím se bát s tím hranolem pohnout, abych se nestratil. Měření uloženo. A můžeme vlastně takhle vidět ty body, které tady zaměřujeme. Pokud bychom se zase dostali do nějaké situace, že se ztratíme, a mrkneme se třeba sem, zase to dáme zakrýt. Žádný cíl. Popojdeme, tak můžeme přepnout do kamery. Cíl držen. A vlastně mám okamžitě vizuální kontrolu, vidíte, že je velmi těžké tomu stroji uhnout. Pokud bychom chtěli zacílit na nějaké jiné místo, šli bychom úplně na druhou stranu, můžeme dát mapu a pokud tady například kliknu někam úplně na druhou stranu, přidržím prst na displeji a dám otoč na, tak jak vidíte, tak ten stroj se mi otočí do místa tam, kam potřebuju a tam by mě našel a tam bychom mohli pokračovat například v měření. Pokud ale zase chci naspátek, tak můžeme jít vlastně tady do toho místa zase zpátky, otočit na a byli bychom vlastně na tom místě, kde jsme pokračovali vlastně v tom měření na tom prvním bodě. A zase pokud si dáme vizuálně kameru, tak opět se nám bod zacílil. Můžeme použít bezhranolové měření, to znamená, pokud bychom šli ke stroji a chtěli bychom měřit například na té budově těch ledáren bezhranolově, tak si můžeme tady kliknout na ten symbol totální stanice, tady si dáme DR, to znamená bezhranolové měření, vyskočíme, půjdeme za stroj, zacílíme, můžeme ustanovkami cílit, můžeme jemně docílit a potom můžeme vlastně samozřejmě zase měřit, například v trackingu uložit jedno měření, druhé měření uložit. Tady jsme zhruba na vzdálenosti třeba 20 metrů. Pokud bychom chtěli nějaké vzdálenější předměty, to znamená, podívali bychom se tam například na tu dopravní značku, já si tam jenom zacílím. Tady. Takže tady jsme na dopravní značce. Vy vidíte, kam cílíme i na tom záběru té kamery. Vidím, že tam je vzdálenost 116 metrů a můžu dát uložit a můžeme uložit vlastně měření. Pokud bychom chtěli jít ještě dál, tak můžeme zkusit zacílit tam někam na sloup. Nebo tamhle vidíme nějaký objekt budovy za křovím. Chtěli bychom dáme tu hranu zacílit, tak můžeme dát a tam máme 80 metrů vzdálenost. Možnost bezhranolového měření až do vzdálenost 500 metrů, to znamená to, co všechno tady vidíme kolem, tak je velmi jednoduché a můžeme bez problémů zaměřit. Tak, pokud se podíváme zpátky do mapy, tak tady máme nějaké body a já bych vám chtěl ukázat, si dáme zobrazit všechno, ukázat pár úloh, které můžete s totální stanicí udělat. Pokud bychom chtěli například vytyčovat linii, můžete vzít tady například třeba body 102 a 101, kliknu na jeden bod, kliknu na druhý bod, přidržím vlastně v displeji prst a nabídne mi to, co s těmito dvěma body mohu udělat. Například vytyčovat linii a můžu dát vytyčovat linii, staničení, klinii, to znamená lavičky, patky po různých úsecích. Druhou úlohou, kterou mohu takhle vytvořit, je, že kliknu ještě na 103, přidržím a dám vytvořit oblouk. Dáme oblouk 001, dáme výpočet, uložit
a vidíme, že máme oblouk a pokud bychom na ten oblouk potom už klikli, šli bychom doma do oblouku, tak ho můžeme vytyčovat a můžeme dát vytyčit k oblouku, staničení, odsazení od oblouku a můžeme pracovat vlastně přímo s těmi body. A poslední úloha, kterou bych vám ukázal, tady v rámci toho je oblouk, plus tady vybereme ještě jeden bod a dali bychom výpočet plochy a vy můžete takto vypočítat plochu a můžete rozdělovat plochu, oddělovat a pracovat s tím. To znamená, je tam spousta výpočetních úloh, jsou tam kubatury, je tam možnost vytyčování k digitálnímu modelu terénu. Pokud se podíváme na body, můžeme mrknout na manažer bodů a manažeru bodů můžeme vidět souřadnice, můžeme vidět naměřená data a můžeme vlastně tato data i editovat. Pokud bychom chtěli, můžeme přidávat fotografie, to znamená, můžou být k měřeným bodům, může to být vlastně databázově připojené a pokud se podíváte vlevo tady a klikneme na ty vrstvy, tak můžete připojovat bodové soubory, to znamená například CSVčko, kdybychom tam měli, a mapové soubory, kde to mohou být DXF mapy, které máte připravené, ale zejména to můžou být VMS služby, pokud jste v reálných souřadnicích je TSK, tak vidíte třeba katastrální mapu ortofoto a netýká se to jen GPSky, ale samozřejmě můžete s tímto pracovat i s totální stanicí. Poslední úloha, kterou bych vám chtěl ukázat s S7, je takzvané skenování. A pokud se podíváme na skenování například té asfaltové komunikace, kterou tady vidíme, tak si klikneme tady na měření. Vlastně je tam standardní nabídka, dáme skenování. Já si vyberu, že to bude metoda skenování horizontální rovina, která je nejblíže té silnici, ale mohli bychom definovat rovinu třemi body. Nebude to obdélník, ale dáme polygonový pořad, dáme další. Na každý bod na rovině si dáme měřit bod, to znamená, dáme si na tu horizontální plochu, si tady takhle zacílíme. Tady dáme sem, zacílit. A dáme tady měřit bod. Jasně. Vybereme plochu, kde chceme skenovat. Dali záběr sem a tady bychom dali záběr, máme to na blízko, takže bychom dali další. A teď bychom dali interval souřadnicové sítě, pokud bychom to dali po 30 cm, to znamená v rámci té horizontální sítě 0,3 metru, tak bychom to skenovali 4 minuty a 12 vteřin. Pokud to dáme po půl metru, tady pro tu ukázku, tak to bude minuta 44, bude to 260 bodů a my to tady naskenujeme a uvidíte potom výsledek. Takže dáme start a pokud se podíváte na tu totální stanici, tak plně automaticky jede a boduje ve vysokorychlostním režimu vlastně tu, ten povrch té vozovky. Můžete to využít na povrch komunikací, chodníků, zpevněných ploch, ale zároveň i na možnost nějakého nasypaného materiálu, to znamená zejména výpočet kubatur a tvorbu digitálního modelu, modelu terénu. Pokud se podíváme na skenování S7, tak samozřejmě v porovnání se SX12 je to pomalé, není to skenování v tom pravém slova smyslu, ale je to vlastně rychlé bodování a tím, že si tady můžete určit přesně ten raster například po půl metru, po 60 cm, tak ušetříte ty body, nemáte takovou hustotu, nemáte tolik bodů, ale dosáhnete vlastně té přesnosti a můžete vytvořit ten povrch, vytvořit digitální model terénu a vlastně vám to umožňuje automatické měření mnohem rychlejš, než když byste museli chodit s výtyčkou na každý bod. A zároveň, pokud je tam provoz, tady jsme u cyklostezky, takže tady to není tak dramatické, ale pokud by tady jezdili auta, tak je to nebezpečné a je mnohem jednodušší to naskenovat za provozu bezhranolově tímto způsobem, protože ten člověk nemusí pobíhat v provozu po té komunikaci. Tak zbývá nám 27 vteřin. Tak máme naskenováno, dáme si konec, můžeme si dát mapu a můžeme vidět vlastně ty body tady automaticky, takže vidíte ten pravidelný raster, který jsme s S7 udělali. Můžete vlastně exportovat tato data a můžeme tedy dál měřit, doměřovat. Pokud se podíváme na 3D model, tak tady můžeme dát vlastně i pohled vlastně ve 3D a můžeme to takhle vzít a můžete to naklonit a pokud by to bylo nějaké šikmé rovině, tak si to můžete prohlížet ve 3D. Ta naskenovaná data, vidíte, že máte ten pravidelný raster plus ten doměrek na kraji. Pokud se vrátíme zpátky F1 do měření bodů, tak bychom mohli pokračovat v jednotlivém měření
A na závěr bych teda jenom zopakoval, že S7 se dělá ve variantách 5, 3, 2 a 1 vteřina. Má na rozdíl S5 má kameru a možnost vlastně toho skenování a umožňuje vám mnohem komfortnější měření, zejména v robotickém režimu, kdy máte vizuální kontrolu, takzvaný videorobotik, co se děje z pohledu stroje. A pokud vytyčujete například na stavbě s pasivním hranulkem a chcete mít jistotu, že cílíte přesně na ten hranol, tak ten měřič to má neustále pod kontrolou. Tak jako u všech ostatních přístrojů, rádi vám S7 předvedeme, rádi vám ji půjčíme na vyzkoušení, ať už s kontrolní jednotkou TSC5 nebo s kontrolní jednotkou TDC600, kterou jste viděli ve videu, a v případě jakýchkoliv dotazů, nejasností nás neváhejte kontaktovat. Děkuji a těším se příště v dalším videu.